Hledáme-li na mapě Otrokovice, musíme na východ naší republiky. Tady, na samém rozhraní Valašska, Slovácka a Hané, leží 6. největší město Zlínského kraje. Nepřehlédnutelné průmyslové a společenské centrum. Výhodnost tohoto sídelního místa na řece Moravě dokazují archeologické nálezy již z mladší doby kamenné. A že si naši předci uměli opravdu vybrat, to potvrzuje i další rozvoj Otrokovic, ležících odjakživa na přirozené křižovatce cest a dnes na důležitých silničních a železničních tazích. První dochovaná zmínka o starobylé obci pochází již z roku 1141. Ve středověku pak byly Otrokovice součástí malenovického, později napajedelského panství. Samostatným feudálním statkem se staly za pouhých 40 let, mezi lety 1570 a 1610. To už se rozkvétající obec mohla pochlubit vlastním vrchnostenským sídlem, totiž tvrzí. Změnu přineslo až 18. století. Tehdy se stavba proměnila v panský dvůr s velkou barokní sýpkou. Ani dvůr bohužel nepřežil do současnosti. Ale že historické povědomí a vztah k vlastní minulosti neupadají v Otrokovicích do prachu zapomnění, toho důkazem je název příjemné restaurace Sýpka, kterou tu dnes můžete nalézt. Zajdete-li sem na oběd nebo večeři, kdo ví, možná, že usednete právě v místech, odkud před stovkami let vládli svému panství otrokovičtí páni. Pojďme se ale nyní posunout v čase. Sotva 3 měsíce před koncem výbušného a přelomového 19. století byla zprovozněna trať Otrokovice-Zlín-Vizovice. A pak už vývoj mílovými kroky kráčel k nejdůležitějšímu okamžiku v novodobých dějinách města. K okamžiku, kdy Tomáš Baťa začíná v sousedním Zlíně budovat svoje impérium. Baťův vstup do historie Otrokovic byl vskutku velkolepý. Započal rekultivací do té doby močálovitých pozemků mezi řekou Moravou a říčkou Dřevnicí, a to na svou dobu jedinečnou metodou splavování zeminy z blízkého vrchu Tresný. Vzniklo tak z brusu nové území, na němž Baťa posléze vybudoval svůj tovární komplex, obytné domy a obchodní centrum. Vyrostly tu koželužny, papírny, sklady, průmyslová aglomerace měla vlastní elektrárnu, dokonce letiště, protože známý podnikatel sem umístil i leteckou výrobu. Architektonickou tvář této části města s názvem Bahňák nezaměnitelným způsobem ovlivnila éra funkcionalismu. Nejcennějším dokladem je společenský dům z poloviny 30. let, dnes proslulý Hotel Baťov, který z ptačí perspektivy připomíná trojramennou leteckou vrtuli. Před budovou si nemůžeme nepovšimnout pomníku, který připomíná onu tragickou smrt Tomáše Bati 12. července 1932. Z přítomnosti firmy Baťa dnes profitují i turisté. Máme na mysli unikátní projekt usplavnění cesty, po níž byl do Otrokovic a Zlína dopravován lignit z Lužic na jižní Moravě, dnes významnou památku technické povahy, Baťův plavební kanál. V nedávné době byl znovu zprovozněn a stal se největší turistickou atrakcí města, neboť slouží k výletním plavbám. Délka kanálu z Otrokovic do jihomoravských Sudoměřic se blíží téměř 60 kilometrům. Některé úseky vedou řekou Moravou, jinde si kanál proráží cestu uměle vyhloubenými úseky. Kanál překlenují na jeho trase oblouky 50 mostů, z nichž mnohé jsou významnou technickou památkou. Tato vodní cesta je v současnosti využívána pouze rekreačním způsobem. A když už mluvíme o vodě, v katastru města najdeme také přírodní památku, mrtvé rameno řeky Moravy,
s vodními a pobřežními druhy živočichů a rostlin. Dnešní město však nežije jen z baťovské tradice, ale vyvíjí se svým vlastním směrem. Od roku 1964 byly Otrokovice oficiálně povýšeny na město a průmyslový rozvoj katapultoval toto důležité středisko mezi nejvýznamnější centra celého kraje. Činorodý ruch tu neustává ani na prahu 3. tisíciletí. Výjimečnou událostí, která obohatila duchovní život města, bylo předání kostela svatého Vojtěcha věřícím na jaře roku 1995. Stavba trvala necelé 2 roky a je výsledkem mimořádné obětavosti dárců i mnoha dobrovolníků z řad místních občanů, kteří se na vzniku římskokatolického kostela podíleli. Další významná dominanta nese název Otrokovická beseda a její realizací získalo město kýžený kulturní stánek, stejně jako základnu pro mnohé aktivity profesionálního i amatérského charakteru. Lze sem zajít do kina, na koncert, svoje divadelní představení si tu vyberou dospělí i děti. Koncem září se ve městě tradičně slaví Michalská pouť. Je to jedna z největších společenských akcí v průběhu roku, na kterou se do Otrokovic vždy sjede spousta lidí. V připraveném programu, stáncích i lunaparku si na své přijdou jak dospělí, tak i děti. Není to ale jediná slavnost. Tradici i oblibu veřejnosti si získali také Májová pouť, folklorní setkání 3 regionů či koledy 3 národů. A tak je toto centrum Valašsko-Slovácko-Hanáckého pomezí dalším důkazem toho, že ne každé město se musí nutně honosit starobylým náměstím a pitoreskními uličkami a přesto má svým návštěvníkům co nabídnout. A zdaleka nejde pouze o kulturu. Nelze nezmínit například městské koupaliště nebo rekreační oblast Štěrkoviště, která po celé léto přitahuje nejen rozlehlou vodní plochou, ale i rozsáhlým zázemím pro sporty všeho druhu. Zatímco děti dávají přednost tobogánu a brouzdališti, dospělí si mohou vybrat mezi nohejbalem, volejbalem či minigolfem. Všichni dohromady pak rádi posedí na některé z příjemných zahrádek okolních restaurací. Sport má v Otrokovicích vůbec silnou tradici. Městské sportovní hale zdatně konkuruje sportovní hala na Štěrkovišti a ani jedna rozhodně nezeje prázdnotou. Otrokovičtí totiž nesedí doma. Potkat je nejspíš můžete na moderní inline dráze pro veřejnost nebo na některém z tenisových kurtů. Dobrý zvuk ve městě má fotbal, florbal, veslování, házená či aerobik. Pro ty, co chtějí jen tak vzít kolo nebo hodit batoh na záda a vydat se na zdař Bůh přírodou, existuje jednak síť kvalitních cyklostezek
například cyklostezka vybudovaná přímo podél Baťova kanálu nebo bohatá síť turistického značení. Blízko je odsud do Chřibů s jejich asi nejslavnější kulisou, hradem Buchlovem. O nic dál neleží ani Hostýnské vrchy. A nezapomeňme na Napajedla a jejich vyhlášený hřebčín, který má bohatou tradici a dobré jméno i v zahraničí. Chov koní je také provozován v nedalekém Tlumačově. 11 kilometrů od Otrokovic stojí za návštěvu Baťovo-Obuvnické muzeum ve Zlíně, které mapuje bohatou historii této firmy. Pro milovníky květin jistě stojí za návštěvu nedaleké město Kroměříž a jeho květná či podzámecká zahrada. Krátkou exkurzi po okolí zakončíme zpátky ve městě. V němž mohou jak jeho obyvatelé, tak návštěvníci najít příjemné místo k rekreaci, sportu i zábavě. Ale i k běžnému životu. Otrokovice systematicky budují městskou zeleň, disponují 3 základními školami. Na děti a jejich rodiče myslí i formou dětských hřišť, rozesetých po celém městě. Otrokovice jsou jednoduše nepřehlédnutelným historickým, společenským i průmyslovým centrem, dobrým místem pro život, bránou celého Zlínského kraje. Projít touto bránou znamená poznat mnohé z naší současnosti, ale i z historie dávné či moderní. Projděte ji i vy. Nashledanou v Otrokovicích.